Je vše v pořádku? Ano, mein Führer. Vězni dělají obrázky z makaronů, které ukazují odlišnosti na pracovišti. Výborně. Kyle, musíš dodělat ten makaronový obraz. Nemůžu lepit. Už ne. No tak dělej, dole to rychle, Kyle. Odvlečte ho, je vyřízený. Batrosi? Už ne. Umění ne. Bože, musíme vypadnout. Neříkej jim, že jsme tu. Už nemůžeme pracovat, jinak umřeme. Co? Co? Nic, promiňte, jen jsem se vracel. Co je uvnitř? Nic. Vrať se do práce. Rozkaz. Pane, já jsem se spletl, jsou tam dvě holky, pane, hej! Chlapci, proč jste nám neřekli, že to vaši učitelé takhle přehánějí? Ano, vy ani nevíte, co jsme si vytrpěli. Pojďte, jdeme.